Ahoj, já jsem Xor a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude s tankem T110E5, což je desítková americká hevina. Je to bitva, kterou jsem hrál na nedělním večerním streamu ve večerních hodinách. Tento stream bude, nebo už je uploadnut na YouTube jako záznam, nejspíš, kde se budete moct na tuto bitvu podívat teda sami. Jsme na mapě přístav lodi Yamato, nebo Yamato Harbor. Je to moje neúplně oblíbená mapa. Nicméně pro tento stroj se docela hodí, protože tento stroj disponuje 8 stupni deprese děla a v celku slušným pancířem na věži. Což tomuto stroji dodává určitý potenciál právě v téhleté hornaté, nebo řekněme kopcovité krajině, jako jsem právě teď. Nel jsem si sem na mid, aneb prostě xerolightkař. Hned jsem si zase spodnou 3 tanky a jelikož vidím na levé straně, že ty jejich metka jsou tam krytý, nebo respektive, že jsou zalezlí, že na mě nebudou střílet, tak jsem si tady najel trošku agresivně, že tady budu střílet toho Conquerora. On samozřejmě, on je bude špatně probíjet, pokud mi neuvidí spodní plát, nebo goldama kopuly, což očividně neudělal, takže já tady mám hnedka nějaký rány zadarmo. Rána do wafle úplně zbytečně píkla, vystřelila po mně minula a já jsem si dal teda hnedka úplně první easy damage. Tady jsem zkoušel goldem do kopule toho Conquerora, bohužel jsem dal jenom periskop, což úplně nevadilo, ten Conqueror nebude hlavní hrozba. No, ale už nám zemřel první tank a tady se docela ukazuje ten turret armor E5. 704, která tam střílela, mi zajela a já jsem si tady mezi tím vybral jinou oběť, což byla ta IS-8, která tam z nějakého pro mě neznámého důvodu kempila na bázi. Byla fakt hloupá, jak potom ještě uvidíte. No, napravo se spotl Mňaus a Mňaus je potenciální 2500 jako HPček, který bych si mohl sfarmit. Takže couvám, otáčím, mačkám dvojku, nabijím heaty, umřelám druhý tank, už je to 5-7, nebo respektive 0-2, 5-2-7. A půjdu si prostě rozebrat mouse, protože proč ne. A tady uvidíte, proč je mouse prostě tak strašně špatný proti všemu, kromě nerflejch ruských medek, protože vy prostě nabijete heaty a ten mouse nemůže vůbec nic. Dokonce tahle rána byla APčkem, protože do boku, on tam má spaced armor a tam by ty heaty úplně nemusely procházet, nicméně tím APčkem to je vcelku bez problému. Myslím si, že ten mouse dostal ráno ještě od někoho, teď mě sice probil, ale on nabíjí ještě dlouho, on nabíjí tuším nějakých 10,5-11 sekund a má alfu 460, já mám alfu 400, nabíjím 8. Takže tady jsem už jel, nebo jsem počítal s tím, že se nechám trefit ještě jednou. No a teďka teda zabiju Mňauze, ale do teďka, než jsem zabil toho Mňauze, tak to bylo 4v7. Neboli teďka to vyrovnáváme, takže z 4v7 to bylo 4v4, nebo 4v5, teď to zase 3v5. A teď jsem na tom streamu říkal, že tohle nejspíš nebude win. Dal jsem si tady nějaký rány do té IS-8, 3v4, opět jsme to trošku vyrovnali a teď jsem si myslel, že to je úplně v prdeli, protože tady je prostě plná 704. Já jsem tady využil toho, že mám kopuly na té straně, kterou budu mít krytou tím kopcem, spoza kterého jsem píkoval, a řekl jsem si, že hítám a tu jsem se čtyřku rozeberu. Dal jsem mi tady teda druhou ránu a teďka on na mě rašne. Já jsem si říkal, že to je úplně, že teďka jsem v koncích. Navíc jsem teďka tuhle ránu, on jak se začal otáčet, tak jsem mu dal do pásu místo toho, aby dal damage. Nicméně on střílí héčka z nějakého zase úplně nepochopitelného způsobu. Takže jsem se nabil adro a teďka ho facehugnu a on očividně hečka střílí prostě dál, takže mi dal teď nějaký 3-4 stovky a já jsem se ho zabil. Bohužel ta wafle mě penetrovala, mi trefila nejspíš tu kopuli, nicméně už je to 3v2, s tím, že já teďka hítnu hezky do věže tu IS-8 a teďka už jsem si říkal, že to bude nejspíš v pohodě, protože IS-8 je mrtvá a ta wafle má nějakých 200 HPček, něco takového, 200-300-400, něco takového. No a teďka tady bude taková pasáž, kdy to budu zkoušet blindovat do toho křoví, dám tam jednu, přece jen sice heaty už pomalu dochází, nicméně APček má ještě dost. Takže tady přišla jedna a druhá rána do toho křovíčka. A teďka tady přijde krásná predikce hráče, řekněme trochu zkušenějšího hráče. Já jsem se předmířil tam, kde jsem čekal, že bude. Já vím, že on je z klanu HSDE, což je dobrý německý klan. A tak nějak vím, co už dobrý hráči dělají a vím, že tam se dá takhle píknout. Třeba se wafly právě, která má věž vzadu. Takže teďka už se vydávám přímo proti té wafly, že si tam ještě nějaký kill, že jsem teda ten třetí kill a že si tam ještě nějaký damage.
Ta wafle tady ještě tuším zabije jedno spojence, zase do něj někdo střelil héčko, který neproměnil. Tady já jsem ho trefil vlastně pod ten štít toho děla, vlastně mezi štítem toho děla a korbou. Takže jsem ho bohužel nezabil a ten kill teda tady spořádala ta IS-8. A já si myslím, že byl fakt velmi pěkná hra, 6400 damage, M-ko, high caliber, ocelová zeď, 1615 base expu a vidíte 3 nuly, takže opravdu, co si neuděláš sám, to nemáš, jak jsem nazval toto video. Taky pěkná efektivita střelby, sice jsem 4 misnul, ale všechny, co jsem trefil, tak jsem i penetroval. Tak jo, takže toto by byla tato bitva s tímto desítkovým Heavy Neurem. Pokud se vám toto video líbilo, můžete ho určitě ohodnotit lajkem uprostřed vaší obrazovky. Máte tlačítko odebírat, aby vám nevznikly další videa z Metroidvy a kolem máte odkaz na další 3 videa. Tentokrát to budou opět Tier 10 povedené gameplay, které se nachází na mém kanále. Můžete je zhodnotit a podívat se na ně. Tak jo, já jsem Xero, ještě jednou vám moc krát děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.